Tak dobrý den, vítáme vás na naší druhé tiskové konferenci. Dnes jsme tady ve stejném složení jako naposled, to znamená, vedle mě sedí předseda Adam Bartoš, vedle něho jeden z kandidátů Daniel Solis a vedle něho Jan Skátel, také jeden z kandidátů. Dnes se budeme věnovat představení našich dalších kandidátů, protože naposled jsme představili 10, tak dnes budou další. A kromě toho budeme mluvit krátce jednak o našem stanovisku k Ukrajině, které jsme už vydali minulý týden, a můžeme to okomentovat, nejnovější vývoj, který na Ukrajině je. A pak také jste možná zaznamenali, že naše strana nabídla volební spolupráci Straně svobodných občanů. Nabídli jsme jim společnou kandidátku do květnových eurovoleb a o tom promluví kolega Bartoš. A pak bude čas na vaše dotazy. Takže teď předávám slovo Adamu Bartošovi. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych chtěl říci, že naše strana plní své sliby. My jsme slíbili, že každých 14 dní budeme mít tiskovou konferenci v tomto prostoru v pátek, vždycky dopoledne v 11 hodin. Svůj slib jsme splnili, takže jsme tady, abychom vám dali další dávku informací. Jak řekl kolega Zemánek, představíme kandidáty. Minule jsme představili první tři, kteří byli osobně přítomní, jsou tady dneska znova. A další jména jsme minule pouze zmínili, tak já bych se k tomu vrátil a o každém řekl několik vět. A protože minule jsme zveřejnili první desítku, respektive 11 jmen, tak dneska bychom zveřejnili dalších 9, abychom se dostali na tu 20. Není to tak, že bychom neměli kandidátku hotovou, nebo že bychom neměli ta jména, pouze chceme ty informace dávat postupně. A proto teď vás seznámím s těmi dalšími kandidáty. Na prvním místě jsem já jako předseda, Daniel Solis je kandidát číslo 2, Jan Skácel kandidát číslo 3. Potom tam máme Davida Hipše, to je předseda monarchistického občanského sdružení, Monos, profesí grafik, pracovník IT společnosti. Na pátém místě František Červenka, člen předsednictva Neapolu národní demokracie, novinář, tajemník akce DOST, spoluzakladatel akce národní obnovy, či občanského sdružení Občané proti EU, což bylo občanské sdružení, které zahrnovalo všechny možné spolky, které se před 10 lety před vstupem České republiky do Evropské unie v referendu stavili proti vstupu. Na šestém místě je to náš místopředseda Ladislav Zemánek, novinář, publicista, student filozofické fakulty. Sedmé místo Petr Žák, opět člen předsednictva Nebruselu národní demokracie, živnostník v oboru výškových prací, od mládí sportovec, horolezec, působí jako záchranář a cvičitel horolezecké školy, rovněž aktivně působil v občanském sdružení Občané proti EU. Na osmém místě Tomáš Kala, člen předsednictva, opět profesně se zabývá obchodem, zdravotnictvím. Deváté místo Radim Lhoták, profesním zaměřením systémový analytik IT, podnikatel, publicista se zájmem o filozofii, kritik západního liberalismu. Desáté místo Tomáš Hamed, významný katolický konzervativní písničkář, převážně folkový. Sám o sobě říká, že by rád navázal tam, kde Kryl přestal a Nohavica odpadl. Jedenácté místo Michal Krečmer, konzervativní publicista, před odchodem do důchodu pracoval jako programátor, systémový analytik, od mládí se zabývá filozofií, je to tradiční katolík, který za ideální státní uspořádání považuje monarchii, ale v době jeho úpadku může být lepší autoritativní stát, říká. Tím jsme se dostali na to 11. místo, které jsme vlastně představili už minule, a nyní vám řeknu těch dalších 9 jmen. Takže na 12. pozici je to Roman Gric, jednatel ostravské IT společnosti Elvac Solutions. 13. místo, musím předeslat, že nejsme vůbec genderově vyvážení, takže je to první a možná jediná žena na naší kandidáce, takže tomu věnujte prosím pozornost. Jindřiška Pekarová,
profesí geolog, geograf, později překladatelka, ovládá několik jazyků, včetně například srbochorvačtiny, bývalá členka KANU. 14. místo Vít Skalský. Od začátku 90. let byl zapojen v mnoha pronárodních politických iniciativách, například v Hnutí národního sjednocení, později v politické straně národní sjednocení. 15. místo Tomáš Abel, takže v Ostravě, ale vyzkoušel si i život v Londýně, profesí dělník, člověk, který byl kdysi euronadšencem, ale velice brzy pochopil, co je Evropská unie zač a dneska vystupuje tvrdě proti ní. 16. místo Bohumil Šourek, opět člen monarchistického občanského sdružení, pracoval jako sociální pracovník, především zabývající se problémy cikánského obyvatelstva a je přesvědčen, že lépe tyto problémy byly řešeny za minulého režimu, než v době dnešní multikulturní politiky. 17. místo Jan Kašpár, archivář, člověk ohromných historických znalostí, publicista, člen občanského sdružení Národní myšlenka. 18. místo František Karel Ladislav, dělník v podniku ČZ Strakonice, bloger, kdysi předseda strakonické organizace SPRSČ. 19. místo František Hucek, administrativní pracovník, amatérsky se zabývá právem. Místo 20. Martin Kadlečík, konzervativní nacionalista, jako sobě říká, prošel národním sjednocením Vlasteneckou frontou, v současné době členem předsednictva Vlastenecké fronty. To je prvních 20 kandidátů a já bych chtěl říct jenom ještě to, že my, říkal jsem to už minule a chtěl bych to zopakovat, my ten tým stavíme jako tým takových zasloužených vlastenců, jsou to veteráni boje proti Evropské unii, jsou to lidé, kteří milují náš národ a kteří mají za sebou nějaký příběh, kteří se stavili jak kriticky k Evropské unii v minulosti, tak vůbec v těch uplynulých několika letech vždy bojovali za tradiční hodnoty, za národ, za vlast a proto my je chceme mít v tomto týmu, proto je tímto způsobem vybíráme. Na rozdíl od jiných stran, které ustaví svého lídra, kterým často bývá nějaký vysloužilý politik, který je potřeba, aby byl uklizen do Bruselu, tak a možná kolem něho ještě postaví nějaké další spolupracovníky a pak už tu kandidátku jenom nějak doplní, tak my jdeme jinou cestou, my skutečně vybíráme lidi, o kterých jsme přesvědčeni a o kterých víme, o kterých jsme si to mohli ověřit, že zastávají jasné názory, že to mají v hlavě srovnané, že jsou upřímní vlastenci, že milují tuto zemi a skutečně mají za sebou už nějaký životní příběh. Není to tak, že by tady byl jenom nějaký lídr a ti další byli do počtu. My jsme skutečně tým, kde každý má své místo. Bohužel ta kandidátka má nějakou jedničku, má nějakou 28, ale bereme to tak, že jsou všichni stejně důležití, na všechny spoleháme, každý oslovuje určitý segment voličů, každý pokrývá regionálně nějakou část toho voličského potenciálu a to, že zveřejníme vždycky desítku, pak další desítku a v příští tiskovou konferenci zveřejníme posledních 8 lidí, to není tak, že bychom to brali podle důležitosti, ale je to tak, abychom skutečně mohli ty informace dávkovat, abychom vás mohli nějak navnadit. Takže tolik k těm jménům. Ještě bych doplnil, že medailonky těchto našich kandidátů najdete na našem webu www.nebruselu. Já jsem tady o každém řekl nějakou jednu, dvě věty, ale tam najdete jak jejich fotografie, tak jejich životopisy a takové nějaké motivační povídání o tom, proč se vůbec rozhodli nás podpořit. Teď bych se dostal k tomu bodu číslo 2 a to je informování o situaci na Ukrajině, což je záležitost téma zahraničně politické, které na první pohled vypadá, že s námi nebo s touto tiskovou konferencí nějak nesouvisí, ale kolega Zemánek vám vysvětlí, že to je naopak. Tak já vám předávám slovo. Tak jak už jsem naznačil nebo zmínil, tak naše strana vydala už minulý týden 20. února prohlášení k situaci na Ukrajině, ve kterém snad jako jediná česká strana nenasedla na tu módní vlnu,
která odsuzovala prezidenta Janukoviče a jeho vládu a naopak se svým způsobem za něj postavila a vyzvala k obnovení pořádku a běžného fungování státu. My se domníváme a jsme přesvědčeni o tom, že tento státní převrat, ke kterému na Ukrajině došlo, byl podnícen západními velmocemi, které měly a které mají a budou mít na Ukrajině své zájmy. Tyto události jsou namířeny zejména proti Rusku, které a souvisejí s tím, co se děje dnes v Sýrii a ve všech oblastech, kde se střetávají v podstatě sféry vlivu Západu a Ruska. Takže v tomto kontextu je třeba to chápat jako součást geopolitické hry. Samozřejmě nijak nespochybnujeme nebo nepopíráme to, že nespokojenost ukrajinských občanů má svoje opodstatnění a je do značné míry, logická, protože rozhodně jsme daleci toho tvrdit, že Janukovičův režim byl nějaký vzorný demokratický režim. Ne, to netvrdíme, ale domníváme se, že to, co se tam děje teď a co pravděpodobně nastane, to znamená to, že se Ukrajina dostane do sféry západního vlivu a bude podepsána asociační dohoda, která vlastně jejíž nepodepsání vlastně stálo na počátku těchto nepokojů. Takže to bude fakt a bude to mít negativní důsledky především pro samotné Ukrajince a samozřejmě i pro jeho východního souseda Rusko. My jsme zastávali tezi, že územní celistvost Ukrajiny nelze zpochybňovat. Jenomže to bylo za stavu, kdy u moci byl prezident Janukovič a legitimně zvolená vláda. Poté, co byl svržen a uprchl do Ruska s největší pravděpodobností, tak se situace zásadně změnila. Zájmy ruské menšiny jsou pošlapávány, ruští občané nebo příslušníci ruskojazyčné menšiny jsou pronásledováni a utlačováni, ať už jde o zrušení jazykového zákona, který jim dával právo používat svůj mateřský jazyk. Hovoří se už o zákazu vysílání ruské televize. To znamená, že zájmy a vlastně práva ruskojazyčné menšiny jsou potlačovány. Za této situace naprosto chápeme, pokud se Rusko bude snažit tyto zájmy svých krajanů na Ukrajině ochránit. A samozřejmě takový postup by byl logický, přirozený a my bychom ho podpořili. Jestli k tomu něco bude chtít dodat Dan Solis? Určitě, tak má prostor. Děkuji pěkně kolegu Zemánkovi. Já musím pochválit jeho shrnutí, tedy jako celkem vyčerpávající, ale chtěl jsem k tomu dodat jednu věc. Vzpomeňme si, co se odehrálo na Kosovu, jakým způsobem bylo tehdy a je dodnes zacházeno tedy se srbskou menšinou na Kosovu, jakým způsobem došlo k vyhlášení nezávislosti Kosova jako státu a následného uznání Kosova jako státu různými zeměmi celého světa, ne všemi, nutno dodat, a to platí tedy i pro Evropskou unii, které ne všechny země Kosovo to dnes uznali, ale spousta lidí, a myslím, že zejména i ze strany Ruské federace, bylo Kosovo pokládáno jako nebezpečný precedent. A tento precedent nyní slouží právě takovým dobrodružstvím, které se od té doby na světě odehrávají. Nemusím zmiňovat například konflikt v Gruzii, který se také týkal dvou republik, které vyhlásily nějakou svou samostatnost, Jižní Osetie a Abcházie. Pak jsme viděli
velké štěpení v Libii, kde dodnes tedy to není vyřešené a ta jednota, která existovala za doby prezidenta Gaddáfího, tam na nyní není a výhledově ani nebude dosažena zpět, kde se to rozpadlo na ty kmenové oblasti, tak jako to bylo k tomu kdysi. Vidíme i tyto náznaky v Iráku, to si myslím, že tam to trvá již velmi dlouho a konec konců i v Sýrii se hovoří o nějakém dělení podél buď to etnických nebo náboženských linií. Toto nacházíme nyní i v Ukrajině, nebo na Ukrajině, kde máme nějakou pomyslnou hranici mezi těmi dvěmi skupinami. Jedna je ruské hovořící, druhá je ukrajinské hovořící. Z velké části tu linii lze považovat hranici řeku Dněpr. A v současné době již tedy se hovoří o rozpolcení Ukrajiny, o vyhlášení samostatnosti některých těch oblastí, zejména ruskojazyčních, které nechtějí být pod vlivem té ukrajinské, západoukrajinské části. Takže zde zase bych řekl skoro vinou nebo přičiněním západních mocností, které se snaží, jak bylo řečeno, dosáhnout nějakých svých geopolitických zájmů. Dochází k velkému štěpení a doufáme, že nedojde k takové situaci, jakou máme v současné době již třetím rokem v Sýrii, kde zuří skutečně jakýsi ozbrojený konflikt, do kterého jsou zapojeny různé teroristické organizace, které rekrutují ty své členy ze zahraničí. Víme, že je tam mezi těmi teroristy, tady je přes 83 zemí, odkud pocházejí ti členové těch organizací teroristických, chceme jim takto říkat, Jabhat al-Nusra nebo ISIS a tak dále. A proto tedy vyzýváme všechny přátelé v Ukrajině, aby zachovali chladnou hlavu a pokusili se všemi možnými prostředky řešit ten konflikt mírem a nějakou dohodou a v žádném případě tedy nešli tou špatnou cestou nějakého ozbrojeného konfliktu a nějakého násilí, buď to náboženského nebo etnického. Já bych začal jedním úslovím. Kam vkročí noha bruselského komisaře, tak 7 let tráva neroste. Klasická ukázka je doktorem Solisem zmíněné Kosovo, kde nakonec u moci jsou příslušníci bývalé narkomafie. Nic se nevyřešilo v Bosně a Hercegovině, kde je situace tamního obyvatelstva katastrofální, jak nedávno prokázali demonstrace, které tam byly. Víme, jak dopadlo zavedení eura, totální hospodářská krize, kolaps v Řecku, 25% nezaměstnaných ve Španělsku, přičemž jde převážně o mladé lidi. Pokud se týče Ukrajiny, tak všichni vědí, že Ukrajina je před ekonomickým kolapsem. Přitom si musíme uvědomit, že co do rozlohy 650 tisíc čtverečních kilometrů je druhou největším státem v Evropě, má 45 milionů obyvatel. Jestliže tam dojde ke kolapsu občanské válce, ocitneme se v energetické krizi, protože dřív či později přestanou ty kohoutky s naftou a zemním plynem, které vedou Ukrajinu postihnout nás. To všechny okolnosti mluví o tom, že Evropská unie je, a nebojím se to říct, nefunkční bankrotářská organizace, která vede Evropu ke katastrofu a ke kolapsu. A hlavní odpovědnost na tom vedle Francouzů mají Němci, kteří za posledních 100 let dvakrát přivedli Evropu do katastrofy a tentokrát to vedou po třetí. Jejich neústupnost po všech stránkách je úplně stejná, jak bylo u kajzera Viléma II., který nedokázal vyvodit ponaučení z prohrané války a dokud se mu nezbouřilo válečné loďstvo Kielu, tak se nic nestalo.
partaj genose soudu Adolfu Hitlerovi nemá cenu vůbec mluvit. Další tragédie na Ukrajině je, že se tam dostali k moci nikoliv proevropské, ale vysloveně nacionalistické síly, které byly spjaty s Banderou, aniž chci se k Banderovi jakýmkoliv způsobem vyjadřovat, je dost těžko někdo odpoví, jakou toto všechno má svou logiku. A kdo to bude živit, na té Ukrajině není jasno. Když se otrhne ta ruská část, tak jim ze vší pravděpodobnosti Rusko pomůže. Ale co s tou kyjevskou částí Ukrajiny, kde je sice velmi dobrá úrodná půda, ale následkem minulého režimu zničené zemědělství a co se stane s tou polskou Ukrajinou, vůbec nikdo neví. Naší jedinou cestou, a proto do toho jdeme, a proto teď mluvím za sebe, jdu já, je opustit toto pangortářské společenství, které se říká Evropská unie a která chce zavést politickou integraci, to je Spojené státy evropské. Pán Bůh nám pomoct. Děkuji za pozornost. To, že oba pánové zmínili kosovskou problematiku, to se nám docela hodí, protože bych v této souvislosti chtěl ještě poznamenat, že jsem byl osloven srbskou radikální stranou, která v sobotu, tuším, že to bylo 11. to je nesmysl, ale tuhletu sobotu organizovala demonstraci v Bělehradě proti věznění svého předsedy Vojislava Šešelje, kterého už 11 let vězní haagský soud. Aniž by proti němu měl jakékoliv důkazy a jeho proviněním měl být jakýsi verbální delikt, což je samo o sobě absurdní. 22. to bylo. Takže v této souvislosti jsem poslal shromáždění za naši stranu Národní demokracii Zdravici, která byla přečtena. A ještě toto úterý jsem spolu se členy nebo s představiteli Evropské fronty Solidarity pro Kosovo a například také režisérem Václavem Dvořákem, autorem dokumentu Uloupené Kosovo, který Česká televize odmítla odvysílat, předali na pražské centrále OSN protestní notu, Radě bezpečnosti, která je směřována Radě bezpečnosti OSN, aby přezkoumala pochybení, ke kterým v procesu s Vojislavem Šešeljem docházelo a dochází. Takže to bylo jenom pro doplnění. A nyní předávám slovo Adamu Bartošovi, který promluví o svobodě. Ano, dostávám se ke třetímu závěrečnému bodu naší tiskové konference. Naše strana už v lednu na svém ustavujícím sněmu vyslala takový signál těm euroskeptickým subjektům, že je ochotná spolupracovat a vést s nimi nějaká jednání. Já na tomto místě mohu říci, že my jsme byli postupně osloveni asi třemi politickými subjekty, které měly zájem o spolupráci. My jsme nakonec se rozhodli, že s nimi jednat nebudeme, protože oni nezastávají úplně ty postoje, které máme my ve vztahu k Evropské unii. Nejsou eurokritičtí, nejsou euroskeptičtí, nepožadují vystoupení z Evropské unie, tak proto jsme to vyhodnotili, takže nemá smysl ta jednání s nimi vést a nějakou společnou kandidátku, jak oni si představovali, s nimi vytvářet. Naopak, jestliže jsme přemýšleli, koho bychom my oslovili s nabídkou nějakého společného postupu, tak to byla Strana svobodných občanů, kterou jsme vlastně vyhodnotili jako jedinou, která je na zdejší politické scéně euroskepticky zaměřená a požaduje vystoupení z Evropské unie, čili v tomto máme podobné názory. I když, a to musím říci, je tady spousta programových neshod, máme mnoho výhrad k této straně,
což by znesnadňovalo jakoukoliv nějakou širší spolupráci v budoucnu. Nicméně, co se týče té spolupráce před evropskými volbami, tak tam vidíme ten jasný průnik v tom euroskepticismu a jsme připraveni s touto stranou jednat. A v tomto duchu my jsme Svobodným poslali takový otevřený dopis, kdy jsme oslovili vedení Svobodných, posílali jsme to minulý pátek, zároveň jsme to dali na vědomí všem novinářům. Je to něco, co se můžete stáhnout na našich webových stránkách. A vlastně jsme jim nabídli nějaké jednání za účelem vytvoření společné kandidátky, protože si myslíme, že by nebylo šťastné, kdyby euroskeptický volič měl na výběr ze dvou stran, protože by se mohly vzájemně ty hlasy ubírat. A my jsme ochotní některé ty programové neschody překousnout u Svobodných právě za tím účelem, abychom mohli tomu voliči dát tu euroskeptickou kandidátku jednu. A proto tedy odešel od nás ten dopis, na který my jsme do dnešního dne nedostali odpověď. Vedení strany Svobodných občanů nám vzkázalo, že o tom bude jednat na svém předsednictvu ve středu, čili zřejmě se k tomu nějakým způsobem vyjadřovali, ale nedali nám ještě ten výsledek té své vnitřní debaty znát. Takže netušíme, jaká ta jejich odpověď bude. Spíše se dá předpokládat, že bude zamítavá, protože Svobodní byli už v minulosti několikrát vyzýváni k nějaké spolupráci s dalšími podobně orientovanými subjekty a vždy zaujali to stanovisko zamítavé, takže předpokládáme, že asi podobně se zachovají i v tomto případě. Pokud by to tak bylo, pak by euroskeptický volič měl na výběr ze dvou stran. A pak je také nabílení, že my bychom vůči straně Svobodných občanů vystupovali jako vůči každé jiné straně, čili podrobili bychom jí kritice a určitě bychom jí vytýkali řadu věcí, protože je tam mnoho věcí, vůči kterým se můžeme vymezit a rádi to v takovém případě uděláme. Takže to je tolik k tomu oficiálnímu programu. Jestli je tady ještě nějaký prostor nebo zájem o dotazy, tak teď je tady ten správný čas. Dotazy zdá se nejsou, tak my vám děkujeme za pozornost a těšíme se za 14 dní. Na shledanou. Na shledanou.